Pojďme na nový, ať je do Fredový pro všechny. Neboj se, zatím by to ještě mohlo vydržet ten počasí. Koukám tady na raderu, no. Po obědě to bude horší. Ale po obědě bude polední pauza. Jako ve školce si lehneme, půjdeme hajat. No to já se nedivím, mě taky, když nechce pracovat, když tak lehnu a jdu spát. Ne, no. 6 lidí hlídá Romana, no tak to je náročné. Jo, počkej, ne Romana, tady Klupáča. No to chápu, no. To být ve středu. Bez někud pro tebe dneska nemáme, no. Bohužel. Ta je doma. O doma, já věc jsem několik. Tak. No, no. Tak jo, takže já si dávám žezlo. Tak, doporučuji všem, aby sem přišli. Je to strašně jednoduchý taneček a myslím si, že to bude bavit zejména mladší generaci. To bylo teď špatně, já jsem myslel spíš jako... Samozřejmě všechny to bude bavit, ale že je to písnička spíš, která je známá mezi mladšími, hodně mezi mladšími. A letí strašně na základkách, takže... A proto, ano. Špatně jsem se vyjádřil před obědem, dobře. Tak, začínáme prosím vás Grapevine doprava. Žárovku. Ne, žárovka tam nebude. Mě si asi zatemnilo teda, ale nevadí. To znamená Grapevine doprava a 1, 2, 3, hitch, 1, 2, 3, hitch. Jednoduchý začátek, máme čtvrtinu celé sebou v podstatě. Ještě jednou a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, step, touch, step, scuff. Jo? Nedělali. Ani včera. Pak jenom, jak dojdeme ten scuff, tak máme k sobě a paty, jo? Máme těch 16 dob teda a zkusíme to ještě jednou. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jo. Já jsem to nedokončil, ale dobrý. Tak, zkusíme ještě jednou. A 1, 2, 3, hitch, 5, 6, 7, hitch, step, touch, step, scuff, nic a paty. Dobrý? Tak, teď točíme o čtvrtku. 1, 2, 3, 4. Takový step turn o čtvrtku v podstatě. A pokračujeme krok dopředu, point, krok dopředu, point. Dobrý? Zkusíme teda od začátku celé, napojíme ty 3 osmičky. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, nic, 7, 8, točím o čtvrt, step, touch, step, point, jazz, box, pokračujem a jazz, box, jo, pardon, to už ne, ale ty dva jsou v jiném tanci zase už. Tak, to znamená, poslední osmička jenom, jazz, box odpraví. Od začátku radši. Se nezavotáme všichni. Dobře, od začátku. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Točím o čtvrt krok. Point, jazz, box o čtvrtku. Out, nic, bok. To už tady bylo, ale ne tento tanec přímo. Recyklují se figury, ne tance. Takže poslední... Takže jenom ten konec vlastně máme jazz, box o čtvrtku, out, nic, bok. Celý tanec. Jenom 2 stěny, ale s výjimkou. Uvidíte, jo? Pak bude překvapení. Tak zkusíme celé na mě. 7, 8, 1, 2, 3, hitch, 5, 6, 7, hitch, step,
touch, step, scuff, nic a paty, o čtvrt točím, step, point, jazz box o čtvrtku, out, nic, bok. Chcete zkusit druhou stěnu, nebo to zvládneme rovnou? Dobře, tak jenom poznámka na několikáté stěně. Na 8. stěně zkusíme 8. stěnu. 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8. To znamená 8. stěna. A po 16 dobách bude restart, jo? Zkusíme. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, restart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Točím o čtvrt, krok, point, jazz box o čtvrtku, out, nic, bok. Pokud správně si všímáte, takže se to je dvoustěnný tanec, ale po tom restartu se nám změní 12. hodina. To znamená, pak budeme tam. Jo, takže budu na to upozorňovat, takže až bude restart, tak pak se změní ty 2 stěny. Hlavně. Tak, Melissa Gebeling z choreografie a potom. 짱이가 좋아하는 랜덤 게임 Pozor, začátek. 아파트 kissy face sent to your phone but I'm trying to kiss your lips for real red hearts that's what I'm on yeah come give me something I can feel don't you want me like I want you baby don't you need me like I need you now see tomorrow but tonight go crazy all you gotta do is just meet me at the 아파트 It's whatever you like. Turn this opposite into a club. You can drink, dance, smoke, free, party all night. Come back, girl, what's up? Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Free tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the Hey, so now you know the game. Are you ready? Pozor, před restart. Začátek. Hold on, I'm on my way. Yeah, I'm on my way. Hold on, I'm on my way. Yeah, I'm on my way. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the Tak děkuju. Ještě ne, doufám. To je až za, ale... Ať už ne.